Dobrý den, i dnes jsou tu Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. A pojďme rovnou na krátký přehled zpráv. Česko objíždí gang falešných asfaltérů. Nechávají si zaplatit špatnou práci. Ano, Českem se šíří vlna kriminality, při které podezřelé živly předstírají, že jsou kompetentní dělat nějakou práci a nechávají za sebou pouze zmar a prázdné peněženky. Ostatně jeden takový gang tu řádí už několik let. Kdybyste je viděli, ohlašte je okamžitě na nejbližším oddělení policie. Podle našich informací jsou nesmírně nebezpeční. A když už o tom mluvíme. Obhájím se, moje kroky schvalovala vláda, říká stíhaný ex-ředitel lesů, jehož policisté viní ze škody 1,8 miliardy. Jasně, kámo. Já myslím, že když ti faktury schvalovali tihle lidi, jsi úplně v pohodě a absolutně se nemáš čeho bát. Asi jste si toho všimli, ale jsme ve válce s virem. A ve válce je třeba být přísný. Ministerstvo vnitra připravilo novelu krizového a přestupkového zákona. Policistům a správním orgánům má umožnit dávat vyšší tresty za opakované porušení vládních nařízení. Je potřeba na to reagovat a policie musí mít adekvátní pravomoci tyto věci postihovat. Není to dojemné? On nechce trestat, ale povinnost mu to přikazuje. Jan Hamáček je takový náš Pilát Ponský. S tím rozdílem, že pod Hamáčkovým dohledem by se Ježíš klidně mohl dožít důchodu, kdyby nechal zavřenou hospodu a nasadil si respirátor. Ale taková je dnes doba. Jiná pravidla, jiné zákazy, hlavně, že platí pro všechny. Tedy skoro pro všechny. Naopak bez trestu vyvázl severočeský podnikatel Petr Benda, který pořádal ve svém teplickém hotelu nelegální narozeninovou párty, kde se objevily kromě dalších prominentů například Milan Hnilička a Jiří Paroubek. Hygiena nemá k udělení pokuty dost důkazů. Chybí důkazy! No to je k vzteku! Máme tady další záhadu, která se zapíše do dějin kriminalistiky, stejně jako Jack Rozparovač, Zodiak nebo Lord Hoven. Tak schválně, pustíme se do vyšetřování sami a uvidíme, jestli v tomhle zapeklitém případu najdeme alespoň nějaký nepřímý důkaz o tom, že se porušila pravidla. A schválně budeme měřit čas, jak dlouho to bude trvat, než nás něco udeří do oka. Petr Benda, vlivný podnikatel ze severu Čech, politik z éry Jiřího Paroubka a muž s rozporuplnou pověstí. Do hotelu v centru Teplic se na jeho oslavu 50. narozenin i přes vládní zákazy sjíždějí hosté. 14 vteřin! Jednomu křičícímu moderátorovi bez kriminalistického vzdělání to trvá 14 vteřin. Tak to by mohla česká policie tenhle případ vyřešit zhruba tak za měsíc, ne? No nic, třeba se objeví ještě něco. Venku čekají fotografové deníku Blesk. Zachytí tak expremiéra Jiřího Paroubka, ředitele Národní sportovní agentury a vládního poslance za hnutí ANO Milana Hniličku nebo místopředsedu Rady ČT Jiřího Šlégra. Z oslavy v hotelu Prince de Ligne se na zámecké náměstí ozývá hudba a zvenku je vidět, že obsluhující personál nemá roušky. Nemá roušky? Halo! Jak to, že to sakra nestačí? Je úplně jedno, jestli příště na tiskovce vyhlásíte, že platí zákaz zívání nebo zákaz čištění zubů. Všichni víme, že zhruba pětina lidí v téhle zemi bere vaše nařízení vážně asi stejně, jako čte licenční ujednání ve Windows. Jenže, když se tihle nebozí pomatenci, kterým už ale fakt rupou nervy, protože řada z nich nemá co jíst, shromáždí na náměstí, vypadá to takhle. Shromáždění bylo rozpuštěno na základě rozhodnutí úředníků magistrátu hlavního města Prahy.